Dobré ráno, já vás vítám u dalšího vlogu a somlám, že jsem včera nenatočil večeři, já jsem na to úplně zapomněl, byla zase opět skvělá a dneska máme v plánu jet autobusem do Arzachény, to je takový tady asi okresní městečko, takže vám to tam natočím, jak to tam vypadá a teďko nyní půjdeme za chvíli na snídani. Jako včera, to bych vám mohl natočit, takže vám natočím snídani a potom pojedeme tím autobusem do té Arzachény. Takže včera jsme chodili jenom tady okolo, jenom jsme chodili po Canigione, takže to bylo asi všechno, protože včera bylo docela vedro, takže včera jsme jenom chodili po Canigione a dneska se pojedeme podívat do Arzachény. Takže vám přeji krásný ráno a uvidíme se u snídaně. Takže zatím ahoj. Snídaně, já mám nějaký croissant, nějakýho šneka, pak nějakou picošku, no, takže vám přeju dobrou chuť. Ahoj, teď jsem právě po snídani a měl jsem docela dobrou snídaní, měl jsem nějaký croissant, pak jsem měl nějaký jablečný závin, pak nějakýho toho šneka, pak jsem měl multivitamin juice a to bylo všechno, jak si všimnete, tak mám nový tričko, mám z to ze Sardinie, ty mám tady s tím motivem, takže to se mi docela líbilo, včera jsme to koupili, takže mám nový tričko. Mně se docela líbí, jak se líbí vám, mně se docela líbí. Teďko není jsem na pokoji, čekám, až přijdou rodiče ze snídaně a já jsem dneska u snídaní a teď mám to nový tričko ze Sardiny, který jsem vám chtěl ukázat. No, takže čekám a dneska bychom měli jet na tu Arzachénu, takže teď budeme na autobus a pojedeme tam autobusem. A pak si pojem prohlédnout to město, je tam nějaký hřib. Jako není to hřib, jako ten bývalý primátor nebo radní hlavního města Prahy, to není. Ale je to hřib, že tam je prostě taková socha, jako houby, jako hřiba. Teď si to tam prohlídneme a pak pojedeme zpátky, že vám to natočím. Takže jo, to asi zatím vše. A uvidíme se na autobusové zastávce tady. A pak natočím příjezd toho autobusu, protože mě zajímá, jak tady ty autobusy vypadají. A pak pojedeme na tu Arzachénu, takže vám pak natočím tu Arzachénu. Takže jo, to vše a doufám, že se vám moje tričko ze Sardinie líbí, takže zatím ahoj. Takže ahoj, už jsme teď přijeli z Canigione do Arzachény, jsme přijeli nějakým minivanem. A teď jdeme na nějakou památku hřiba. Když si myslíte toho radního hřiba, tak to není on, radní hřib, ale je to tady v Arzachéně nějaká houba. Skála. Takže, co? Skála. No, nějaká skála. No. Takže teď jdeme jakýma uličkama tady v Arzachéně a pozdrav diváky. Zdárek. Takže jdeme teď konc tady nahoru a pak se uvidíme někde dál, takže... Tohle tam dáš, teďko radši, tam jsem já, teď to tam nedám. Jo. Dobrý. Tam vím. Jo, dobrý. Tak já to pak upravím v počítač. Tak čus. Tak čus. Jsme teď teda u té houby, tohle teda ta houba, ta skála v té Arzachéně a... Takže... To je ta houba a... Jdem na to. Jo, počkejte, jenom natočím ten výlet. Takže už jsme teda vylezli na tu houbu. A tady takhle vidíte výhled. Je to vlastně skála. No a tady to je Arzachéna, no. No a tady je máma. No, co tomu povíš tý houbě? No, že jsem úplně vždymala jak houba, ty. A co bys řekla tomu radnímu hřibovi? No. Radši nic. Hřiba jsem radši nejel, se utírají do držky, jo. Dobrý, tak já to končím a čau. Teď se nacházíme na náměstí Arzachéně.
Takhle to vypadá tady v Arzachéně. Nějaká Via Rositu. To tady takhle teda vypadá. Jo, můžem, klidně. Asi dám kolu. Kde chceš? Si dám asi kolu, no. Tak jdem na drink. Drinky. Co jsi to dala? Co jsi to dal ke drinku? Je to nějak cinka. A já mám kolu. A ty nám přinesli nějaký pochutinky. Tak dobrou chuť. Tak vítejte, jdeme na nějaký kostel se podívat. Tady to bude mít možná kvídle auto. Možná na půjčení a teď jdeme tady tomu kostelu. Jak se to jmenuje? Santa Lucia. Jo, Santa Lucia se to jmenuje. Tyjo, co to je za schody? Já si to chci vyfotit. Co tam bleze nějaká? S dětskem. Tak jdem nahoru, no. Jmenuje Lucia, nebo jak se to jmenuje? Tati. Santa Lucia. Jo, Santa Lucia. Tady jsou takovýhle schody. Co to mají za schody tady? Jsou nějaký jiný, ne, než byly na obrázku v tom prospektu. Co to je Santa Lucia? Svatá Lucie? Tak kde? No to mě nebaví. Mami, jdeš nebo ne? Kde? Aha, jsem si nevšiml. Pojďte. Hele, tady možná bude vidět ten hřib. Tady jo. A jo. Ne. Ne. Tady není to druhý? Není to druhý? Je možný. Ta druhá ta skála? To asi ta druhá ta skála. Tam se jí, já myslím, že bude vidět ten hřib a to je jiná skala. Čus. No, pěkný, ale i tak. Pojďte doma i vedna pešť, tam je. Počkej, tam je. Stůj, stůj. Tam to dělá. Tak jdem nahoru. A tady ty kaktusy. Jo, toho kostela, takže vidíte tady výhled. Teď tady u toho kostela a vidíte výhled.
Tohle je ten kostel. Když se točím ten výhled tady. Ježiš, to je super. No, uvnitř se asi točit nesmí, takže tam asi točit nebudu, nevím, jestli tam smí nebo nesmí. A tady venku, jo. Tady. To je výhled, co? Paráda. To je paráda. Tak jo, tak to je Svatá Lucie nebo Santa Lucia? Santa Lucia, Markéta mia, Santa Lucia. Ty už radši nepij ten alkohol. Markéta mia. Ty už radši nepij ten alkohol. Dobrý, ne? No. Kam jde? Jdi, ten kostel je vevnitř. No, já jdu dovnitř se podívat. V tom kostele. Takhle, to tady takhle vypadá, jste věděli, no a to asi tak vše, no. Teď se jdem podívat teda dozadu ještě, tady je docela příjemný vítr, máme tady nějak docela vedro, ale tady je příjemný vítr. Tady je ten výhled krásný. Krásný výhled, vidíte, krásný výhled. Krásný výhled, tady jsou nějaké rostliny. Ty voda. A to bylo tady těším, ne? Všiml jste si, že tady mají? On tady hnedka. Tamhle. Tady hned. Jo, tamhle jedno. Dvě. Tři. Čtyři. Tady je to zadarmo, že jo? Tak tohle je teda Arzachéna. Můžete vidět, tohle je Arzachéna, tam je to hlavní náměstí, jak je tam ten kostel. Ale to je to tam někde. Tu je ten druhý, ten, ne? Ta skála. Co je? To není ten. To co je? Tamhle. Ku podivu tady mají i trochu zeleně, jako jo. Na zdejší poměry teda. Strašně, jo. Pěkný, co? Jo, tak. Takže není vidět ta houba. To asi na jiný straně, no. Jdeme, no, tak to je asi zatím, já to mám vevnitř, fosím. Tak to je asi zatím vše, tak ahoj. Zdravím vás u dalšího videjka, teď jsme na večeři a nyní tady mám nějaký mořský plody se sýrem, takže vám přeju dobrou chuť. Takže jo, takže my už jsme po večeři a jsem měl nějaký mořský, jako předkrm jsem měl nějaký mořský plody, nějaký ty mušle a sýr a hlavní jídlo jsem měl těstoviny a dneska jsme byli na výletě Archenze, nebo jak se to jmenuje, tady mám plánek Arzachéna se to jmenuje, kde jsem byl dneska na vejletě, kde je takový velký hřib, taková velká skála a byli jsme na takovém kostele svatý Lucie. A potom jsme byli u moře a
To bylo asi ze dneška všechno, tak doufáme, že se vám vlog líbil. Jestli jo, tak zanechte like, odběr a zvoneček, aby vám jiný podobný videjka už neunikly. A zítra plánujeme jet na nějakou lepší pláž, protože tady jsou hezčí, lepší pláže. Jmenuje se to nějak Maněna nebo nějak Maněna nebo nějaký, tam jsou nějaký pěkný pláže. Takže se tam zítra pojedem podívat, pojedem tam autobusem. Dneska jsme taky jeli autobusem do Arzachény a pak jsme šli už pěšky. Taky jsme si dělali Arzachéně nějaký drinky, já jsem měl kolu a rodiče měli pivo, ještě nám k tomu přinesli nějaký chipsy, olivy, taky jako prostě pochutinky. Pak jsme šli nejdřív, když jsme přijeli do té Arzachény, tak jsme byli na tom hřibu, na té skále. Potom jsme byli teda na tom drinku a pak jsme byli, já jsem měl kolu a rodiče měli teda to pivo a pak jsme byli na té svatý Lucii a pak jsme jeli sem do Canigione a pak jsme byli u moře chvíli, asi tak půl hodinky či čtvrtě a potom jsme měli teda tu večeři, no. Máma měla nějakou pražmu a táta měl nějaký maso z nějakého kance, nějakého černého kance nebo co. Takže to bylo asi ze dneška všechno. Doufáme, že se vám videjko líbilo. Jestli jo, tak zanechte like, odběr a zvoneček, aby vám podobný videjka už neunikly. A zítra plánujeme jet na nějakou lepší pláž. Je to prej autobusem 5 minut. Takže zítra plánujeme na tu pláž a to bude asi všechno. No. Takže se uvidíme zase zítra u jiného vlogu, budu se na vás těšit, mějte se hezky a ahoj.